Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj velký závod, jedem, tak Beyblade nahoď. Za závod nelze a později je zpět. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj Beyblade, vyhraj ten závod. Vím, že to zvládneš a první můžeš být. Beyblade, Beyblade, Metal Masters. Beyblade, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Jedeme roztočit. Beyblade, Metal Master. Posledně v Beyblade. V kontrolním centru HD Akademie doktor Sigurat sleduje své podřízené v práci. Pod jeho kontrolní místností Ryuga vstupuje do bojové arény ve tvaru trychtýře a nevypadá časně. Za ním vstupuje Zio připravený na boj. Roztáčí svého plameného Bixe proti Ryugově nebeskému Eldragovi. Bix si vede dobře, ale nedaří se mu dlouho, protože Eldrago přidává na síle a začíná v souboji dominovat. Bix bojuje tvrdě, ale Eldrago je moc silný a brzy je Ziyuwei vyražen z arény a Ryuga vyhrává. Doktor Sigurat objasňuje své plány o převzetí moci nad světem díky vědeckému procesu připojení bejů k mysli jejich Bladera a proces nazývá úprava. Ryugu to nezajímá a říká doktoru Siguratovi, že jsou mu jeho plány ukradené. Doktor Sigurat nesouhlasí, ale konverzace je u konce, když Ryuga používá svůj bej nebeského Eldraga a probourává se zdí arény ven. Ryuga odchází nezraněn pryč a doktor Sigurat pak hodnotí poškození. Kompas osudu Bixis. Systém úpravy vše na zelené. Přípravy dokončeny. Začněme. Zahajuji úpravu. Index úpravy na 65. 70. Synchronizace mezi plameným Bixem a Zio, aby sem stoupá. Může to být trochu nepříjemné, ale to je cena za jedinečnost. Protože faktem je, že tento systém úprav nezvládne úplně každý, jasné? Díky tvé kompatibilitě se systémem úprav může být tvůj drahý přítel Toby zachráněn. Toby! Rád tě poznávám, Zio. Jmenuji se Toby. Pojďme trénovat spolu. Vítej, Zio. Moc nás těší. Oni bojují, to je super. Co jsi zač? Tebe jsem tu ještě neviděl. Slibme si, že my tři budeme nejlepší společně. Jo, my rozhodně se staneme těmi nejlepšími Bladery. Jo, ať je tělocvična Dungeon tou nejlepší na světě. Budeme nejlepší! Toby! Slyšíš mě, Toby? Ty vážně odcházíš, Masamune? Jo, musím. Musím najít toho Jingu a porazit ho, abych dokázal, že jsem nejlepší Blader. A pak se vrátím, dobře? Ale to by nás potřebuje. Nelám si s tím hlavu, ano? Hodlám splnit, co jsem Toby mu slíbil. A až to udělám, Toby se určitě uzdraví. Prostě musí, tak to je. Já nevím, Masamune. Věř mi, musím jít. Ale, Masamune! Index úpravy 78, 79, 80. Tep srdce a krevní tlak stoupají. Pokračování by mohlo být nebezpečné. Víc toho asi nezvládne. Vypněte to. Vypínáme. Přerušujeme úpravu. Ta bolest. Jak si zatím vede Damián? Stálý pokrok. Program úpravy pokračuje podle plánu. Výtečně. Zio, ty teď půjdeš za Ryugou. Musíš ho chytit, než dokončíme Damiánovu úpravu.
Rozumím. Dobře, a je to. Opravy jsou hotové. Tyjo! Paráda! Dobrý, díky, Madoko. Není zač. Skvělá práce, Madoko, to je super. Už zase můžeme bojovat společně. Tak pojďme bojovat hned, chcete? Jo, to chceme. Jdeme na to, Libro. Počkej. Promiň, ale ještě bojovat nemůžeš. Proč ne? Protože ještě chvíli potrvá, než se všechny výplně na otočném kormidlu kompletně usadí. Kdyby teď dostal velký úder, opravené spoje by se znovu otevřely. Dokud nebude Bej naprosto stabilní, tak se musíš vyhnout bojům. Ale to je totální nuda. Nedá se nic dělat, Ju. Kdyby se teď Libře něco stalo, už by se nestihla opravit do finále, to přece víš. Jo. No, ještě musíš chvíli počkat. Takže bez boje, v pořádku, že? Co? Už je to dlouho a chci, aby Eagle zase ucítil vítr. Nevadí, když ho jen nechám projet se, ne? Jasně, tohle nevadí. Stejně jsem chtěla provést závěrečné testy. Opravdu? Jo, a kdyby to šlo, mohli by spolu závodit do dálky, abych mohla sesbírat dost dat. Tak do dálky, jo. Ale na tomhle prťavém místě do dálky závodit nejde. To mě mrzí, že je to tak prťavé místo. Já nechtěl urazit vaši tělocvičnu. Jen jsem si říkal, jestli to není nějaké otevřené místo, kde můžeme vyvenčit Beje. Už si to řekl a tělocvičnu to moc bolelo, to se nedělá. Ale jestli chcete prostor, tak jděte 3 bloky na východ, tam je dobré místo. To je skvělý nápad. Co je to za místo? Eastsidská sportovní aréna, neznáš jí? Je to perfektní místo pro test na dlouhou vzdálenost. Jasně, tak pojďme. Vy někam jedete? Opravili Libru a Eagla. My chceme jít taky. Tak dost. Co vy se tady radujete? Když už jste s nimi bojovali, měli byste sami vědět, jak jste na tom. Ano, trenére. Vy teď potřebujete trénovat. A na dnešek máme plný plán. Jo, zase budeme trénovat. Jen trénujte, trénink vás nikdy nesklame. Tak už koukejte začít. Ouvne, vrede, brusy, dalších 100 shadow lunchů, ne teď. Je mi docela líto Ouvna a ostatních. Neměj o ně strach, právě díky příkazům od trenéra jsem dokázal zesílit. Musel jsem běhat, dělat kliky, schyby, cvičit lokty i prsty u nohou. Bylo to nekonečný. Jo, jako tvůj příběh. Už tam budeme, Masamune? Jen klid, dobře, Ju. Už jsme skoro tam. Tyjo, je mnohem větší, než jsem si myslel. Je to tu obrovské, co říkáte? Jo, konečně zas můžu vypustit Libru. Pojďme, Tsubaso. Jo. Hlavně na ně buďte opatrní. No? Ju a Tsubasa vypadají dost šťastně. Hej, pojďme taky, jasný? Jasně. Zio? Počkej, Zio! Masamune! Zio! Hej, kam běžíš, Masamune? To je divný. Viděl jsem ho sem běžet, ale... Masamune! To snad ne. Ryuga? Dobře, jdeme na to, Tsubaso. Dobře. 3, 2, 1, let it rip! Prima, je to dobré, Libro. I Eagle jede velmi skvěle. Konečně jsem tě dohonil. Radši se vzdej a pojď se mnou, Ryugo. Zio? Už mě fakt otravujete. Držte se ode mě dál. To nemůžu. Zigurat chce, abych tě přivedl zpět. Co se tam děje? Co tu dělá Zio s Ryugou? Když nepůjdeš po dobrém, přinutím tě silou, chápeš? Nenuť mě ukázat ti moji pravou sílu, Ryugo. Klidně mi ji ukaž, když chceš. Ale toho rozhodnutí budeš litovat ty, kámo. Je to tak? Počkat! Jdi se bodnout, Ryugo. Chtěl jsi zahrávat s mým kamarádem Ziem? Nikdo neotravujte Zia, když jsem tady já. Už to chápeš? Masamune! Zia brzy čeká důležitý boj, kde se rozhodne, kdo z nás je nejlepší na světě. Tak ho nech!
Rozumíš, co ti říkám, Ryugo? Hej, Masamune! Zadrž! Jen se rozhlédni, to Ryuga je tu v obklíčení. A co jsou oni zač? Je mi jedno, kdo oni jsou, jasné? Jestli si myslíš, že bude bojovat se Ziem, nejdřív musí přeze mě. Počkej ještě, něco se mi tady nezdá. Zapomeň, nebudu tu jen stát, když má nejlepší přítel potíže. Nepojď se do toho, Masamune! Ale proč? Tak už zase, chceš se mi plést do cesty, ty jeden v čeználku! Zio! Už ne. Už nebudu jen tvůj stín, slyšíš mě, Masamune? Ale o čem to mluvíš? No tak fajn, neposlechneš-li, rozdrtím nejdřív tebe. Jo, počkej přece, Zio, jak to můžeš říct, co se děje? Dost řečí, tak se připrav, Masamune, neodpustím. Nikdy ti neodpustím, co jsi udělal. Zio, co? Damianův index úpravy 98-99 100%. Všechny programy v pořádku. Úprava dokončena. Jak se cítíš, Damian? Výborně. Skvěle. Pak okamžitě vyraz a pomoz přivést zpět Ryugu. Rozumím, doktore Zigurate. Co se děje? Tak mi to vysvětli. Zapomeň. Nehraj si na kamarádičky. Připrav se, Masamune. Zio. Jdeme na to. Lady Trip! Co? Nějak vyrazil Strikera jedinou ranou. Co je to s tvojí slavnou silou, co, Masamune? Strikere! Co to má být? Jeho rychlost i síla jsou teď úplně jiné, než byly posledně. Mohl se tak moc zlepšit za tak krátký čas? To musí být výsledek té úpravy, nebo co? Úpravy? Ryugo, o co jde? To nemá smysl. Ryugo! Počkat! Ruce vzhůru! Ryugo! Lety! Jenom děti. Jingo? Na americký tým si dej pozor. Ryugo! Co pak, Masamune? Víc neumíš? No tak, Strikere! Masamune! Let it rip! Co? Masamune, jsi v pořádku? Starej se o sebe, Jingo! Tohle je mezi mnou a Ziem! Nepleť se do toho, slyšíš? O čem to tu mluvíš? Hele, jsme přece přátelé z Gengen Galaxy, nebo ne? Jingo! Tak vy jste přátelé. Jak milé, Masamune. Takže teď máš nové přátelé, jo? Jako Jingu a Gengen Galaxy. Zio! Pixie! Strikere! Pegasusy! Jak může tak rychle útočit proti našim bejům? Jak dokázal tak zesílit? Tak rychle! Zio, co se ti stalo? Tuhle sílu jsem získal vstupem do HD Academy, abych zesílil ještě víc! Abych ti všechno splatil, Masamune! Ale co mi chceš splatit? Hned ti ukážu, co myslím! Dobře se podívej a sleduj pravou sílu mého Pixe! Co to? Jdeme na to, Pixi! Střelka osudů! Co to je? Tancuj, Strikere! Co to děláš? Ne, Strikere! Pegasusy! Strikere! Nikdo neuteče Pixově střelce osudů! Teď tancujte, povídám!
vůbec nemůžu Strikera ovládat. To ne. Co se to tady najednou děje? Okamžitě toho nech, Zio. A hned, proč nám tohle děláš? Chceš vědět proč? Možná můžeš říct ty mě, proč si nás opustil. Jak to myslíš? Ztratil jsi snad rozum, Zio? Já a Toby. Spolu s tebou, kámo. Slíbili jsme si, že se staneme nejlepšími spolu, ale ne. Ty vážně odcházíš, Masamune? Jo, musím. Musím najít toho Jingu a porazit ho, abych dokázal, že jsem nejlepší Blader a pak se vrátím, dobře? Já nevím, Masamune. Věř mi, musím jít. Ale Masamune! To by ho stav se potom náhle zhoršil, jak si nás opustil. Jsi v pořádku, Toby? To nic není. Zio. Co je ti, Toby? Masamune, opravdu doufám, že bude nejlepší. Toby. Toby, co je s tebou? Tobyho nemoc byla příliš vážná a místní nemocnice na ní nestačila. Ale přesto měl o tebe starost. Snažil jsem se tě kvůli Tobymu kontaktovat, ale tou dobou už jsi byl pryč. Je to hotová věc. Teď všichni pozdravte Masamuneho Kadoju. Ha, líbilo se ti to, prcku? Přidal ses k japonskému týmu a soustředil ses jen na svoje vítězství. Zapomněl jsi na mě i na nemocného Tobyho, myslel jsi jen na sebe. To není pravda. Prosím, poslouchej, Zio, hlavně pro Tobyho, chci ti to... A tehdy? Objevil se moc hodný pan doktor. To ne, Toby. Masamune nás zradil, jak jen mohl. Nad čím se tak rozčiluješ? Co? Zmizte odtud, nemá to s vámi co dělat. Tím si nejsem tak jistý, pane Zio Abyssi. Co? Já o tobě vím všechno. Chceš být silný, že ano? Chceš zesílit a pomstit se tomu chlapci, který vás opustil, Masamune Kadojovi. A nebo se pletu? Kdo vy jste? Jmenuji se Ziggurat. Jsem vlastníkem HD Akademie a manažerem týmu Starbreaker. Tyjo, Starbreakeru, týmu amerických reprezentantů? Ano. Kdybys přešel do naší HD Akademie, mohl bys tebe být člen Starbreakeru. Aha, to byste mohl? Jistě. S jedinou podmínkou, že budeš plně spolupracovat s mým výzkumem a výsledky potvrdí, že jsi toho hoden, samozřejmě. Ale co můj kamarád? Když budeš souhlasit, pak ti slibuji, že tvůj přítel Toby dostane nejlepší lékařskou péči v té nejlepší nemocnici a nejlepší zacházení v celé zemi. To dokážete? Ano. Vše záleží na tvé odpovědi. Musel jsem udělat, co po mně chtěl. I když to znamenalo místo testovacího králíka v jeho posilujících experimentech. Co? Tohle mi neříkej. Proto si tak najednou zesílil. Proč jsi nás opustil? Je tvoje chyba, že se mi tohle stalo! To není pravda, Zio! Nikdy jsem na vás s Tobym nezapomněl! Nikdy, ani na vteřinu! Masamune se jen skutečně snažil celou dobu splnit Tobyho sen. Ty to snad nechápeš? Co na to mám chápat? Masamune, ty i tvůj japonský kamarád se navzájem zničíte! Díky moci mého Bixe! Prosím, nech toho, Zio! Masamune, já ti to nikdy neodpustím! Zio! To ušlo, co? No jistě, jezdí mnohem lépe než před poškozením. To byl vážně skvělý čas. Eagle i Libra jsou teď kompletně opravení. Jo, to je super. Hele, a kam Jinga a Masamune odběhli? Netuším, já na ně zapomněla. Co? Co si myslíš, že děláš? Dobře, vypadá to, že tu Ryuga není. Tak Ryuga, co? Co je tohle za kluka? Ale, vy jste Tsubasa a Yu z týmu Gengen Galaxy, pokud se nepletu. Omluv nás, ale zrovna tu provádíme test Beju, tak co kdybys nám šel z cesty? Zmínil jsi Ryugu. Co jsi zač, Jsem z týmu Starbreaker a jmenuju se Damia. Starbreaker? Ten americký tým? Víte, asi mi budete stačit. Pomozte mi také s mým testem, ano? Právě mi ho dokončili. Tohle je hádův kerbex.
co to je? Co to bylo za věc? Tam jsou přece Tsubasa a ostatní. To je Hadův Kerbex. Takže Damian už je tady. Ha, to by stačilo. Dokončíme to ve finálním boji. Dobře si pamatuj, Masamune. Porazím tě a stanu se nejlepším na světě. Mysli na to. Zio! Masamune, já jdu napřed. Počkej! Zio! Jste všichni v pořádku? Jo, probuď se. Tsubaso! Tsubaso! Jo! Jo! Tsubaso! Odpověz! Tsubaso! Jo! Tsubaso! Oh. Na americký tým si dej pozor. Jo, probuď se, Jo! Za to zaplatíte! Vyrobila společnost SDI Media v roce 2012.